se vydáváme na cestu a já jsem vám chtěla představit kozlíkový sedlo s custom úpravama, který jsme vymysleli ve spolupráci se sedlářstvím Sporný. První představím kozlíkový sedlo. Vypadá to zhruba takhle, tady jsou dvě dřevěné lyžiny, tady je kovová konstrukce, na tom je kůže. Jak to vypadalo původně? Tak původně tady je díra normálně na provlečení třmenu. Tu jsme nepoužili, protože ona odírá hodně, takže jsme tady vymysleli tento úchyt třmenového řemenu. Dále jsme přidělali dva podbřišníky, uchyty, protože tradičně se dává vlastně na to sedlo nahoru takhle obříšník, to je hrozně nepraktický. Dva mohéro podbřišníky jsme přidali velikost 26-28. Jestli to bude sedět zrovna na toho malého květického, to uvidíme. Dál tady mám třmenový řemeny, třmen vytrvalostní, hodně tlustou podložkou pod nohu. Dál tady máme speciální super věc, co vymyslel pan Sporný, takový trojúchopek. Trojúchopek slouží na to, že spodní část je na poprsák. Poprsák je tady potřeba z toho důvodu, že když jdeme do kopce z kopce, tak to sedlo musí být uchycený poprsák a podocasníkem, na ten se podíváme za chvilku. Druhá část je na přední brašny, uchycení a třetí kolečko, to je super vychytávka, to je na pláštěnku, která se přidělá takhle dopředu na ty brašny. Když se podíváme ze zadu sedla, tak tady máme podocasník, ten je teda nutný na to, aby v těch horách hodně těžký terén, který se český výhled nikde nedokáže ani představit, tak je potřeba tady ten podocasník, mít zaplněný hodně funkční. Tohle to jsou původní očka, ty jsme tam nechali na tom, že podocasník přiděláváme. A tady je taková krásná věc, to jsou uchyty na rychlou zápinku brašen. Takhle, ukážu vám ho potom